K nominaci čtyři hráči, kteří by byli nominovaní, tak nám vypadli tři z toho kvůli zranění. Šik, Darida a Kadeřábek a čtvrtý Teo. Z rodinných důvodů se tohohle srazu nezúčastní taky. V podstatě jo, to už bylo i na tom posledním srazu, takže v podstatě to ještě dořešený není, takže ten nám chybí taky. Jo. Tím pádem se odevřel prostor pro další hráče z toho širšího kádru. Nominaci jsme prováděli tak jako obyčejně s celým realizačním týmem, takže na tom se nic nezměnilo. No. Pravda, že ten měsíc byl hektický, ale časem se to všechno sklidnilo a myslím si, že i ty některé věci, že jsme si vyjasnili. Máme tam jedno místo na stoperu, jedno krajního hráče ofenzivního a případně jednoho útočníka. Jo. Je tam i Matěj Vidra, který víceméně ale nastupuje na pozici podhrotového hráče, ale může hrát, já si myslím, že může hrát i nahoře, ale v klubu nastupuje na tyhle pozici. Jo. Takže jako je pravděpodobný, jo, může se stát samozřejmě cokoliv, ale že do nominovaného bude ještě jeden typický útočník.